Jo, jsem tak slavnej, jdu do toho pralesa, kdo se nikdy odtamtud nedostal. Jo, koukněte se za to. To je fakt paráda, jo, jdem tam, jdeme, pojďte. To je fakt úžasný, ty máš. Nikdo se tady máš nikdy nejdříve nedostal. Ty by ani sám Jackson Michael, nebo jak se jmenuje ten kripl, no určitě neuměl hrát muziku, chápete, ne? Tu muziku, ty vole. Ty vole, kámoš je tak bohatý, vole, že jel na dovolenou, jo. Ale teď na něj seru, protože já si už být nejslavnější, už je slavnější než on, to se na něj vysral, vole. Chápete, ne, vole? Čekajte tady, jdu na WC, otočte prosím tamhle. No tady, připadl mě medvěd, no, naštěstí by se najednou nekinu, takže jsem teplej nebo co, tak jdem, no tak, ten medvěd napadl, no, dá mi ruku, no, tady, no, nejde to vidět, že ne, no, je to moje ruka, nejde to náhodou moje chlupy, no, já, napadli mě, ukouni, ty maminko. Jo, čau parťáku, ty vole, jak se máš? Jo, napadně vede, jo, to nic není. Tohle, je to úplně hrozný, můžu být rád, že jsi sem nejel, jo. Tady to je úplně jak zbláznění, jo. Žádný slunce, je tu strašná zima. Je to taky vedro, dešník. No prosím tě, jo, jasně, ale prosím tě, je to tu úplně strašný, jo. Ty vole, žádný výhled na krajinu, nic. Prosím, drink. Jo, jasný, a jo, jasně, jo, chápu. Hele, ty vole, žádný výhled na krajinu, žádný oceán, žádný bazén na čtvrtou, jo, jasně. Takže, žádný výhled, to už jsem ti říkal, jo, takže, výhled, pokoj s výhledem na krajinu, díky, jo, jasně. Hele, víš co, musím končit, zrovna mi nesou pečenýho humra, nazdar, kde je ten losos? No, tak mi řekl, že tam je hnusně, tak za to jsme dopadli oba dva špatně. Doufám, že ten divočák se ještě nehoní. Byl to fakt veselý. Nejdřív volám, pak mě nabere prase, pak řekl, že to nějaký bramborový špenát nebo co, a utekl jsem. No a jsem tady, oni mě už koulá a už se bojím. Mám drinky a drinka má hada, no ale to ignoruju. Kousl mě do prdele, ale to já s tím. A to nějaký prase tady já, a moje koule, moje políče, já nevím, čeho se boje, jestli toho stromu nebo mě, teda jeho. Tak jsem nějak slyšel, že unesli pár našich mužů. To nebyli naši, ale bylo to slavný herci. Říká se mu divoký prase. Je to normální, no ale uvidíme. Postará se o to moje super pětelka. Jo, nikdo jiný nemá. Než budu koukat, ale musíme být tak potichu, aby nás nikdo neslyšel. Prase! Ne. Neverka! Co tak dělá neverka? Tak. Uvidíme, jestli tady bude. Za chvilku někde tady určitě musí být. Ale budu vám vyprávět příběh, jak zautočil na mě skutečný divoký prase. Ne, že by to bylo falešný divoký prase, ale opravdu to skutečný. Vypadá hnědě velký a měl drápy. No tohle z prase, který říkal, že mě na mě zautočilo prase. A nebo ten medvěd byl prase. Tak nevím, o čem tady mluvíme. No, že rozhodně, tady to slyším. Čekejte tady, hned se vrátím. Ukaž se ti, čunčo! Myslíš si, že na mě máš, že uneseš nějakou týpka a budeš dobrý? Já se tě nebojím, když jsem podělanej.
lovím prasata. Nebo to hmede. No, to je jedno. Dálný večer. To nebyl tak easy. To je jedno. Tak jdeme. To byla Dominika. Takže, když jsem si chtěl končit rád, se zdržuje obrovský prse. Nevím jaký, ale zjistíme to. Zobačte, to je média. Nevím, co mám říct. Jenom to, že dostane pěkný rozhovor. Teďka nevím, ale myslím, že nás tu čeká obrovský to. A vůbec nevím bránka. To je jedno. Takže, ten numr byl moc dobrý. I když se rozpostav. Takže, jdeme hustinou, aby jsme našli moje dvojče a ještě jedno dvojče, který jsem dvojče. To jsem říkal na začátku, ale pořád si vidím. No, možná ne. Tak tolik. No tak dobře, uvažte! Tak já. Podíváme se hustou houst. Teď se na chvilku otočí. Tady se ukrývá nebezpečný prst. Alebo Bůh ví co. Je to tu, jak po zápase. Těsně umírám. A budu vidět prostorální obráku. Bráko, čekaj! Hej, divoký divočák! Vidím to prase! Je to medvěd prase! Já jsem se tu vůbec neznal! Prase!